Vítejte na Šachovnici Metropole, magazínu o práci pražských strážníků. Pokud sledujete naše reportáže pravidelně, tak víte, že vám ukazujeme skutečnou realitu každodenní služby v ulicích Prahy. Dnes vám ukážeme všední den na Praze 7. Nacházíme se v městské části Prahy 7, která zahrnuje Holešovice, Letnou a část Troji. S kolegou tady zajišťujeme linku 156, je všední den, tak uvidíme, co se bude dít. Právě jsme provedli kontrolu nádraží Holešovice. Vlastně kontroluje se tady hala pro cestující, ve které se nachází občas nějaký narkomani nebo bezdomovci. Ale to tady pro dnešek bez závad. Je další místo, které kontrolujeme, je okolí metra Vltavská. V okolí tohoto metra se vyskytuje poměrně dost závadových osob, který vlastně na tomto místě porušují zejména vyhlášku 12 z roku 2008 o konzumaci alkoholu. A když jsme na místo přijeli, tak se vlastně do přestupku dopouštěla jedna paní, kterou jsme řešili, a v průběhu služby se tam ještě několikrát podíváme a zkontrolujeme to tam. A teď jdeme dál. Tak právě jsme provedli kontrolu lesoparku Stromovka, ve kterým občas projíždí auta, zkracují si tudy cestu z Prahy 7 na Prahu 6. Teďka momentálně se tady nachází jenom jedno jediné vozidlo a jedná se o pracovníka lesů Praha, který tady provádí nějakou údržbu, takže to tady bez závad. Děkuju. Při průjezdu ulicí Plynární před náma spadl cyklista na silnici. Jednalo se o staršího pána, který ztratil rovnováhu, naštěstí se mu nic nestalo. Tvrdil nám, že má dneska elektrokolo poprvé, tak ještě se s tím asi úplně nezžil. Při průjezdu ulicí Plynární před námi jelo vozidlo zákazem vjezdu všech motorových vozidel. Řidiče jsme zastavili. Byl vyřešen na místě v příkazovém řízení pokutou a dál u něho byla provedena dechová zkouška, která byla negativní, a teď jsme dostali linku 156, že v Ladislavově parku na Bubenském nábřeží někdo stanuje, tak to jdeme prověřit. Galegale mi 10, jsme na místě, Ladislav Park. Dobrý den. Pojďte za náma ven. Tak v tom Ladislavově parku jsme našli dvě osoby, které tady měly rozdělaný stan. Stanování na veřejné zelení zakazuje vyhláška číslo 6 hlavního města Prahy, takže jsme s nima přestupek vyřešili, oni se tam zbalili a odcházejí. Jinak samozřejmě jsme provedli lustraci těch osob, jestli se nenacházejí v pátrání policie České republiky. To se nenacházejí, čili že jsme jim poradili, vlastně, kde můžou v Praze legálně stanovat. Ale my jsme obdrželi další linku 156, že na ostrově Štvanice dochází ke špatným parkování vozidel. Takže to jdeme prověřit. No jo, já ti rozumím, jeden první na Štros. Takže ještě jsme dojeli na tu Štvanici, tak jsme dostali další oznámení. Revizoři potřebují ztotožnit černýho pasažera, takže jedeme na Štrosmerovo náměstí. Galegale mi 10, jsme na místě.
Jo, víte o tom, že můžete zastoupit do té tramvaje, když vám tady Zdeňka přijde? Tak já jsem dobrý, ale mám prostě. No. Každopádně tohle to řešení je v kompetenci. Jo. Ne, občanku jemu nedám, já jemu jí dám vám. My vaši totožnost předáme revizorovi. Ne, já to nechci, abyste vyšetřili. My na to máme oprávnění. No ale proč? Ale čemu? Kvůli tomu, že jste jela na černý. Já jsem jela na černý. Znamení o černém pasažerovi jsme zdárně nakonec vyřešili. Totožnost jsme předali revizorovi, jelikož revizor na to má právní zájem, protože je oprávněn tu totožnost požadovat po té osobě, která jede na černo. Slečna ze začátku nechtěla spolupracovat. Říkala, že je studentka, že si nemůže dovolit platit pokutu. Dokonce se nám skovala i v kabinkách v jednom z místních obchodů. Nakonec se teda umoudřila, občanku nám předložila, my jsme totožnost předali revizorovi, slečnu jsme poučili o dalším postupu a teď jsme obdrželi další oznámení o nalezeném psovi v ulici Jateční, takže to jedem prověřit. Na místě se nacházela oznamovatelka i s pejskem. Místní obyvatelé z toho domu, kam ten pes zaběhl, vlastně znají majitelku toho psa, takže kolegyně oznamovatelky majitelku vyhledala a přivedla na místo. Ten pes majitelku poznal a ona se ho převzala a my se jedeme po svém zase. Tak jelikož jsme dostali 3 oznámení prakticky ve stejnou chvíli. Prvně jsme řešili oznámení od revizorů o předání totožnosti, následovalo oznámení parkování na Štvanici, který jsme museli odložit, jelikož to oznámení o zatouvaném psovi, se kterým čeká oznamovatelka, bylo přednější. Takže jsme jeli tam a až teďka teda se dostaneme na to špatné parkování na Štvanici, takže tam jedeme. Takže ostrov Štvanice, na místě se nacházely 4 parkující vozidla, nebo respektive 4 špatně parkující vozidla. Při našem příchodu 2 vozidla odjeli, 2 jsme řešili parkovacím lístkem za stání v jízdním pruhu a bude to předáno celé odtahové hlídce, která realizuje odtah. Přijeli jsme další oznámení od občana o nálezu jiných stříkačky, takže to jdeme prověřit. No, takže kolega si vezme ze sběrný sady na kontaminovaný odpad kyblík na jehly, pinzetu a rukavice, aby se případně neinfikoval a jde sebrat jehly. Takže na nádraží Bubny jsme sebrali 4 injekční stříkačky, rukavice a pinzeta, kterou k tomu kolega použil, tak je na jedno použití, se vyhazuje a na příští sbírání se vezme nová. Dobrý den. Tak před chvilkou jsme provedli zase kontrolu metra Vltavský. Opět jsme tam viděli jednoho člověka, který porušoval vyhlášku tím, že konzumoval alkohol, takže jsme ho zase vyřešili a pokračujeme dál. A tu kontrolu provedeme ještě několikrát dneska. Galegale, my 10, tak jsme provedli kontrolu na nádraží Holešovice, je to tady bez závad, jsme zpět ve vozidle. Tak projížděli jsme ulicí Tusarova, kde jsme viděli jednoho člověka, který konzumoval alkohol přímo před školou. Vlastně tím se dopustil přestupku, jelikož vyhláška o konzumaci alkoholu v Praze zakazuje konzumaci alkoholu 100 metrů od škola a jiných školských zařízení. Takže jsme pána vyřešili a jedeme dál.
Při kontrole Strasmarova náměstí jsme uviděli skupinu osob závadových, který zde konzumovali alkohol. Dvě z těch osob jsme řešili za přestupek konzumace alkoholu, jelikož Strasmarovo náměstí je přímo vyjmenované v příloze vyhlášky o konzumaci alkoholu jako místo zakázané. A teď jsme dostali oznámení, že na mostě barikádníků je v cestě železná tyč a projíždějícím vozidlům hrozí nějaké poškození. Takže jedeme to prověřit a eventuálně tu tyč sebereme a odstraníme z vozovky. Bulovky, které do centra, měla by v levém pruhu být tyč, přestupující auta a prýkladu. Rozumím, bo z barikádníků směr od Bulovky. Jdem. Galegalem je 10, tak jsme na místě, moc barikádníků. Prosím tě, od toho najezdu stroji, žádná tyč, takže se někde otočíme a budeme to muset vzít přes Prahu 8 a otočit celé zpátky. Galegalem je 10, tak prosím tě, negativní, žádná překážka na silnici není. Sami jste mohli vidět, co pražští strážníci řeší každý den. Další naše videa můžete sledovat nejen na YouTube, ale i na našem webu mppraha.cz nebo na sociálních sítích Facebook, Twitter a Instagram.